Ty máš rande, nebo co? Nemám rande. Jdu na oběd. Jdeš na oběd? S kým jdeš na oběd? S tajemníkem doktora Gervice. A jestli to chceš vědět, jmenuje se Brian. Ten s tou šedou muškou? Víš co? Ahoj, já jsem Brian. Nechtěla bys Jsi někdy blbý. zajít na oběd? Vezme tě tam po té velké demonstraci? Zachráníme ty veverky. Hraje na basu, ne? Tum. No, já vím. Nedělej to pro mě. Dělej to pro děti. Nech toho. Bys jen platonicky setrvala s Eddie. Co večeře? Nebo ti není dost dobrý? Chceš Briana, toho chlápka z Foget? Co? To tě tak strašně štve, že jsem s ním šla na oběd? Ty jsi s ním byla na obědě? Říkala jsem ti, že s ním půjdu na oběd. Jo, ale já myslel, že tě pozval a ty jsi to odmítla. Ty s ním šla, podlehla z kouzlu, jo? Co to já nechápu, co to znamená. No, ta mužka, ne? Nehejbe se. Ale jo, ve větru, ne? Vlaje. Měla jsi pravdu, mužka na tu basu fakt válí. Vždyť jsem ti to říkala. Aha. Hele, přidej, chlape! Chápu, Jo, je už to dlouhá. chápu. Je Strašně. hrozně dlouhá. Ani nepotřebuje vítr, aby se rozevlala.